Poslední říjnový víkend se v Hradci Králové nesl ve znamení celé řady událostí, které město připravilo ke stému výročí vzniku samostatné Československé republiky. První víkendový den si Hradečané mohli připomenout první roky Československé republiky na významných místech města. V Jiráskových sadech byl po rekonstrukci zpřístupněn například dřevěný kostelík svatého Mikuláše. Dnešní otevření kostela je mimořádné, koná se u příležitosti státního svátku 28. října, a to z toho důvodu, že v roce 1935, poté co byl postaven v Hradci Králové, byl poprvé slavnostně otevřen. V současné době práce ještě nejsou dokončeny, není kompletní restaurátorské práce, takže návštěvníci uvidí ikonostas pouze z jedné poloviny. Takže se mohou těšit, až bude konečné slavnostní otevření, že ho uvidí v celé kráse. A zájem byl veliký. Stovky lidí trpělivě čekali, aby si mohli kostelík prohlédnout. Tento kostelík není pro nás pouze nějakou atrakcí pro hradečáky a pro turisty, ale jak jsme i teďka pokládali symbolickou kytici, je připomínkou něco daleko většího, co nás spojuje v naší historii Čechy a Slováky. Je vzpomínkou i na ty, kteří obětovali své životy za lepší Československo. Tento kostel město v roce 1932 koupilo především jako památník padlým během první světové války. Na sobotní odpoledne město připravilo také slavnostní setkání a symbolické zasazení pamětní lípy u památníku Jana Gajera. Pamětní lípu mohli symbolicky zasadit do země i samotní Hradečané. První den oslav pak zakončil v předvečer státního svátku v Aldisu slavnostní koncert, na kterém zazněla Má vlast Bedřicha Smetany v podání Hradecké filharmonie. Většina víkendových oslav byla hojně navštěvovaná. Významný den v historii České republiky přišli uctít tisíce lidí.